Servus lidi, zdravím vás u mého druhého tutoriálu na mém kanále Kubíkové tutoriály. Po obrovsko dlouhé době, po nějakých 7 nebo kolikatých měsících natáčím další tutoriál. Rozhodl jsem se, že v tom vlastně budu asi pokračovat, že budu natáčet tutoriály, protože ten minulé video mělo docela úspěch, měl tam něco přes 2,5 tisíce zhlédnutí. A hodně lidí tam psalo, že je to nefunkční. No, nevím, je to možná to je tím, že nějaký nový update nebo něco a už to je nefunkční. Takže se když tak nezlobte, zkuste se na nějaký jiný tutoriál a napište mi pod video, že je to fake a že jsem creeper a tak. Tak, ale to bylo jenom k tomu minulému videu a v tomto videu bych vám chtěl ukázat hru FIFA 15 a jak si ji zdarma můžete stáhnout na internetu a jak si ji cracknout. Protože jsem neviděl nikde na YouTube žádný tutoriál český, kde by to bylo tak nějak dobře vysvětlené, nebo vůbec, spíše jsem vůbec neviděl tutoriál, kde by to bylo, jenom v angličtině, tak jsem se rozhodl, že pro vás natočím nějaký český tutoriál, takže se na to vrhneme. Otevřete si svůj internetový prohlížeč, čili Google Chrome se otevřu a najdete na stránku Deep Pirate Bay. Do vyhledávače si napíšete FIFA 15 a vyjede vám tady několik souborů, vás zajímá ten první. Odkaz na tuto stránku budete mít v popisku videa, takže vlastně už si to hledat nemusíte. Vy už dáte jen Get this torrent, spustit aplikaci a budete stahovat. Zabírá to nějakých 9 giga, což není tak hrozný. Jakmile se vám to stáhne, tak já jsem ten soubor smazal s tou instalací. Vy vlastně otevřete ten soubor, normální složku, extrahujete to a vlastně tam bude setup, který spustíte a ono se vám to nainstaluje. Jakmile se vám to nainstaluje, vytvoří se vám tady tato složka FIFA 15. Budete mít edition, kde budete mít tady tyto soubory. Jako první věc bych vám chtěl říct, že nevím, jestli to funguje i na Windows 8, mám Windows 7, takže na Windows 8 fakt nevím, jestli to funguje, ale psali, že by to normálně fungovat mělo, takže musíte zkusit a po případě, nevím, počkat na nějaký nový crack. Tak, hra vám určitě ještě nepůjde bez cracku, čili vy si stáhnete crack z tady této stránky, kterou budete mít v popisku videa. A ten soubor jsem tam přidal já, tohle tam není, i když teda byl nalezen virus, protože nevím, jestli tam je virus, že to funguje normálně. Zkuste vypnout antivir a zkusit to stáhnout, vir tam určitě není, nevím proč to tady hlásí, že tady vir, protože tak vám to dám na nějakou jináčí stránku a dám to do popisku videa. Když si to teda stáhnete a jakmile to budete mít stažené, normálně si to dáte na plochu, otevřete to a budete mít dvě složky, jeden je crack a druhý je update. Otevřete si crack, tady máte několik souborů, přetáhnete do složky s hrou, čili takhle dáte přepsat a nahradit, já už to mám, takže já už to dělat nebudu, a to samé s updatem. Tak, to přetáhnete, dáte přepsat a nahradit, já to dělat nebudu, já už to tam mám. Tak, další věc je, že spustíte Origin Games Rec Tools, na který dvakrát kliknete, dáte ano, ono se vám vlastně tady vytvoří na ploše soubor, myslím, ano, soubor, dáte OK, tak můžu zavřít, zbytečně plete. Přes tady tento soubor to nespouštějte, ono to vlastně ani nejde, ono vás to přesune na Origin a bude to chtít aktivační kód, který vy samozřejmě nemáte. Tak, další věc, v té FIFA 15 složce budete mít složku installer, to dvakrát kliknete a máte tady Direct, .NET Framework a Redist. Všechny tyto 3 programy musíte mít nainstalované, bez toho vám FIFA nepojede. Tak, vlastně vy tady máte už tu instalaci, takže Direct, dáte Direct, nainstalujete .NET, nainstalujete a to samé i VC Redist. Tak, už máte celkově skoro vyhráno, ještě bych vám chtěl říct, že ten launcher, spustíte to vlastně přes ten launcher
Musíte mít samozřejmě vyplý antivir a spustíte to většinou jako správce, jo. Ještě si dejte vlastnosti a zaškrtněte jen pro čtení, to totiž nebude zaškrtkat, tak to zaškrtněte, dejte kompatibilita a tady budete mít nejspíše Windows Vista nebo něco, tak si to dejte do Windowsu 7. Případně Windows 8, nevím. Dáte OK a spustíte to jako správce, takže já to spustím, abyste mi věřili, že to fakticky funguje a za chvíli se vám ozvu. Tak jsem zpátky, jak můžete vidět, jsme ve hře. Bohužel to nemá české menu, ještě jsem našel češtinu, ale podle mě to nikomu z vás vadit určitě nebude. A vidíte, že FIFA normálně běží tak, jako by běžet měla. Tak a můžete vidět, FIFA opravdu funguje tak, jak by měla. Přiznám si pravdu, docela mě ta FIFA zklamala, protože ovládání tam máte jenom myš a klávesnice. Bohužel to nemáte jenom na Tak to by bylo asi pro tento tutoriál všechno, doufám, že ještě jsem vám nějakým způsobem pomohl. A já se budu těšit do dalších tutoriálů, zatím zdár.